Já si myslím, že to nebude nějaký. Jo, s tím natáčím, že si až starlovně nenápadně. To je Amerika. Tady ta cesta byla nekonečná. Ať to vyjde ten film. Takže v Česku skáží potom, aby mu někdo doveslo, abyste to jeho domů. To máte za to, že si nepomáháte, blbci! Celý Maďarsko, poslouchám tady tohle, jak všechno čte maďarsky. Odjížděli jsme se 105, vracíme se 120. Sejdeme se na Mušově. A sejdeme se na Mušově zase a dej nás do filmu. Jo, on si koupil takový jiný auto. A tomu zůstal taky. Koupil ho, ale není na něj přepsaný z toho důvodu, že by to trvalo dlouho a nemohl by s tím odjet ze země. Hlaník zůstává v Bosně. Dobrý? Ne, co vždycky, hej, vem mu to, natoč to na něj, já ti to řekne on. Žádný nějaký vážný poruchy, akorát teda Lukáš. Není nic, co by se nedalo nějak řešit. Tak jsme na hranicích. Zrovna tak, že bude problém. Rychle! Co si tam říkali? A pak se vzali na stranu na kontrolu. Protože nevěděl, co řekl. Nevím. Co vezu? Já jsem říkal cigára tady a jestli nějaký chlás, ten jsem řekl, že ne, že tam mám někde jedno pivo. Já jsem řekl, že máme cigára. No jsem říkal, že cigarece. Já jsem to chtěl původně udělat, takže bych mu otevřel vzadu tu kapotu, aby se podíval na ten motor, kdo chtěl vidět, ale řekl jsem mu to. Já si myslím, že to nebude nějaký úplně jako. Myslím, že měl podezření. No právě. Než to spravíš, tak už jsou tady. Pálí. Kolik jsi šaký? Co? Ne, ten už jsem dotáhl, jo? Počkej. Fás. Jo. On byl dobrý. V pohodě. Aspoň mám poprvý kontrolu za sebou. Papun jako v tapu. Jo. O, metalita. Jste byli do Felicí, ne? Co vás startovali? Jste někde budu na Zatěce. Milava. Jo. Kde kluci s tím motorci na Kýhos? Jo, to jsem Zluk. No, neznám. Jo. To je nějaký můj šuflík. Nebo skříně, něco takovýho. Ono spíš poskakuje. Vítejte v Rumania. Ty vole, s tím natáčím, že jsi až srlovně nenápadně. Ne. Hej, hned jak jsme přijeli hranice, tak začaly pěkný zatáčky, úplně se po 2 kilometrech. Srbskou rovina a tady je to zase úplně něco jiného, dívej na to. A to seš pár kilometrů od Srbska, jako mazec. Já myslím, že by ho nepustili přes hranice, když to auto je napsali na někoho jiného, skupí smlouva s plnou mocí, to je blbost, ne. Míra píše, sejdeme se na tom bodě. Tak prčíme. A kde je nádherný silnice, protože se mi to auto nerozpadlo. Tak to je to, co mě kouslo těch zad, vole. Svině z k***a. To je nějaká, vole. To už se ti láme. Aby se ti nezlomilo v prostředku. Co budu šli? Rumunsko. Rumunsko, pěkný. Rumunsko je vždycky krásný. Daleko lepší jak Srbsko nebo Bosna. Tady je bod, tamhle ta hospoda. Máš tam rychlost? Nevím, víš, jak tam něco narvej. Něco tam je. Jsme na druhém bodě v Rumunsku. Je tady česká vesnice, další. Točí ho tady pečený pivo, konečně. Maňuje, co se vykládá, vole, že... Televizi dali na slovenský televizi rádi, vole. Vidíte, máte tam nějaký holky? Jednu. Na mě se to Rumunsko líbí, to... Tam se něco rozumného, vole. Co? Takže v Česku schází motor, aby mu někdo dovezl, vole, abyste do jeho domů, vole. Boušu, na scénu. To je Amerika.
a jdu na záchod. Co je, co tam zrovna děláš? To nevadí, ale vidět to tam je. Teďka projeli úsek, kde byl sesuv půdy. Kameraman tam jel prej v únoru a nedalo se tady projet. A teďka už to šlo, pouštěli to tam. Kontrolovali si nespadný kamen, pak tě pustil projet. A za chvíli budeme v ambientálu, na tam je cíl. Taková nostalgie trošku. Jako co? Víš, co tady jel před dvěma rukama. Ty jsou tady ze 105-kou, pěkný. Jsem zraný, kolik už tam bude teďka lidí, jako. To tam je už dost. Tady ta cesta byla nekonečná. Jo, mám úplně taky šáhní. Jo. Pecka, super, dojeli jsme v klidu. Žádné problémy? Žádný problémy, akorát teda kámoš zůstal v Bosně jeden akorát. Jak to? No, pojď trošku dopředu a tě vidět, jak pak projedou tím banerem, jo? Nazar! Dělej, ne, na co čekáš? Na co čekáš? Na co čekáš? Zdár. Tak na co čekám? Jsme tady za socialismu. Jo. Vládli jsme to teda, kluci to zvládli. Já jsem se nebál. Až dneska jsem mazal toho v zámek. No, to dobře. Já jsem měl poruchu tu hadici. A drobe se taky nedá říct, že by měl poruchy. To byly takový krávovinky. Já jsem měl nejvíc poruch na start. Při příjezdu. Na zdraví. Na zdraví. Nepromiň se na 55, nebo více 35, marmeláde nějaký. Sladká, jo. Ale je to výborný tohle. Marmelády ze slivovice. No. Marmelády. Čau. Ahoj, že jste jeli. Čau. Děkuji. Čau. Ať to vyjde ten film. Když tam budeš ty, tak to bude dobrý. Jo. Bude to dobrý, když tam budu. Co? Jsi si říkal, kde se vyjedete domů? Máte. Zatím. Dobrý den. Nazar, ty vole, jsi tady. Tak co, držíte na místo? Jo, jdu spát. Držíte? No, tam se okud nastalo takový chaos, že nikdo neví, ale musím se tam jen podívat. Vole, drobe, kde seš? Kde je ten drobe? On to blije někde za parákem, pak přišel. Vole, já trochu startovat, vole. Tak jako skoulená tam do těch krav mlátila, že je tam na pastvu. My jsme se tam dávali jako sídají mezi krávama, možná to nám tam stane, jo. Jak hodnotíte letošní stresu, jako my jsme... Srbsko jako, úplně stalo za nic. My jsme trošku jako zklamaný, no. Srbsko je úplně nic. Jako mně přijde, že to bylo strašně asfalt jako letos. Jako brutál, že furt jako silnice. Ale to Srbsko byla totální nuda, tam to jsme prostě fakt jenom, se dá říct, projeli a nic z toho nemáme. Ten natáčí celý film a Srbsko tam bude asi jenom černá obrazovka napsáno Srbsko. On vždycky natáčí za jízdy a on řekne, řekni něco. Ale nemluvte sprostě. Takže teď jsme se dostali do toho filmu teprve, jo? No, bude to na konci. To že můžete přeskočit a pojat se na konec. Tak nám to když tak vypípejte a je to úplně. Vysí vysatec, pod mě stojí chlupatec. Až vysatec padne, chlupatec ho popadne. Co to je? Policajt. Tomát. Dob a žaluda a divochy prase. Přijeli jsme do cíle a nadšení jsme byli akorát z toho, že jsme přijeli do cíle.
A kdyby jsme nekecali s jinýma posádkama, tak myslím, že by se v tuhle tu chvíli už asi spali. Tak máme sobotu ráno, už znova. Ten jeden překrojem to, ale za 5 minut jedna. Jo, super. Nebudu platit další den. Jsme se 105, vracíme se 120, s novým karburátorem, rozdělovačem, zapalovací kabely vyměněný, řemen vyměněný, okno nám upadlo, ale jinak dobrý. Jsme v Maďarsku, naštěstí tady nemají kopce, jinak bych nejel. Kladíme. Chyba trochen. Začalo nám to chcípat, řekl bych, že to bude lehce přehřáté, no, protože lída je prostě dáma v letech. Jako se jí něco nelíbí, jo. Motor se vyměnil, to je bypass. Všechno, tyhle, karburátor se vyměnil, no tak to je ten stroječek tady. Kardiostimulátor, to je ono. Všechno má a furt něco. Teďka, jakmile někdo zastavíme, tak to chcípne. Juhu, tímto zdravíme naše mamky. A ovce, a bratry, a sestry, a všechny, kteří na nás právě koukají. No, u řidiče upadlo, že jo? Já jsem zapomněl napsat. Teplo je. Mě se naším Maďarsko. Celý Maďarsko, poslouchám tady tohle, jak všechno čte maďarsky. Zpívá to, jak se tam mění ty slova, jak se to jmenuje? Je moderní. Moderní přestáčka. Gerunek. Tady stojí Boris na křižovatce, asi vaří. Jak se s ním domluvit s Maďarem? A kde nechá šantu? Hleda tady na trávě. No. Vyndáš mě vestu? Je tam teda pěkně velká kolona, přitom kvůli takové blbosti, jenom prostě otlačit auto. Ale že pak naši hrdinové, ty hrdinské posádky z Česka, šli a otlačili Maďara a konečně to jede a hodně dlouho to pojede v kuse. Až do stínu chtěl otlačit. Poprvé, co někdo má horší auto v horším stavu než my, tak to... A tady to stále stojí, ještě se to ani nerozjelo. A je to jenom o tom, že prostě ty lidi si asi nechcou pomáhat, protože tam stojí pán s otevřenou kapotou, má po celou kalužinu vody a nikdo mu nepomůže, všichni ho objíždějí, troubijou, ale nikdo nepomůže. To máte za to, že si nepomáháte, blbci! Tak jsme na Slovensku! Jsme v Česku a míříme do Pasovlávek, protože jako správní Češi. První věc, co uděláme, je, že si dáme točený pivo český a smažák. Tam budeme spát, tam budeme spát! Libou tě na vodě? Pivo! Jen... Dostanete cenu za nejlepší auto dnešního dne. Která nám trošku chcípá. Je trošku chcípá. Když jsme v Bosně měnili motor, tak... Máme rozkladu. Zítra být odpol, zítra do půlnoci máme opustit. Přijeli jsme na recepci a samozřejmě zdechla, že jo?
Bez vaření jsme semka dojeli. A to dneska deburátor odešel. Včera jsme byli na Balatonu. Dneska vlastně. Ty vole. Přečerišky jsme byli v Bosně. Tomu čest. A ta přijel, naložil nás, odjeli jsme. Na dobrý slovo jsme koupili motor za trojku. Vzali jsme ho, jeli jsme zpátky, vyměnili a fungovali. A jeli jsem, jo? Zatím jede. My faníme Gum Balkánu 2023, přesně. 120, která má... A sejdeme se na Mušově zase a jdi nás do filmu. Ne? Děláme chlazení a jedeme. No, o tom to je. Bylo to fajn, poznali jsme spoustu skvělých Bosňanů. Sice jsme vynechali spoustu checkpointů, ale zase jsme se více zblížili s těma lidma. A příští rok se uvidíme, co dál. Tak čau.